Takže čau lidi, já vás vítám u mého dalšího videa. Dneska bych vás chtěl uvítat u tohohle dalšího parkour failu. A četl jsem vaše komentáře, takže vím, co jsem udělal špatně, takže se jdem na to rovnou vrhnout. Ty krásu, tak muselo brutálně se toho Tak hop, tak to je kámo grafika. Double side. Ten vzal svoji hlavu a mrsknul jí o hlavu prostě. Tak to udělal. To musela být hrozně velká výška. Hop, jump, boom. Takový to jde. Jo, tak napište mi do komentářů, kdo z vás teda dělá parkour, jestli se bojíte tady toho triku, toho konga, jestli se bojíte, jestli se zachytnete o špičky nohou, jestli se tak fakt bojíte taky, jako jsem se bál já. Double. Spadni na špičku. Tak to muselo brutálně bolet. Tak asi ne. Asi to nemuselo bolet. To je boží. Můžeme to vysvětlit, proč skáká na to. Prohlédněte si, co to je, jo? Jestli to vidíte, je tam strom, který má vlastně tam takhle. Ježišmarja, tak to muselo bolet. Tohle muselo hrozně bolet. On se takhle do toho keře, do mezinoží, prostě muselo to bolet. Hop, hop, bom. Ty krásu, Batman. Tak to muselo taky bolet. A stejně, ty by na to skočil, aby se propadl, protože je tam. Kámo. Jo, koukněte, ještě jednou, jo. Koukněte se na ty špičky. Počkejte, už to tam ještě jednou. Koukněte se ještě jednou. Koukněte se na ty špičky jeho nohou, jo? Viděli jste to, jak prostě je uklous mezi nima, ho? Au, tak musí bolet. Ty kráso. Backflip. Votič si dal backflip, jo? Jako to nejde. Co se stalo? Kon? Hej, ty slipy, ne? Vidíte to, okay? Hele, tak takhle by se měli učit bezdomovci, jo? Jak skákat prostě jaký. Boom. Tak si můžete rychle vyrazit dech a takhle taky. Oho. Jako ten trik byl hustý, ale tady to bylo ještě hustější. Au. To musí jak bolet. Proč to děláte? Víte, že to klouže, tak proč tam skáčete? Wow. Ale to vypadá teď dobře, jen ty by nestal se toho. Napište mi do komentářů, koho to bolelo víc, jestli jeho nebo jeho. Řekněte vzadu nebo vepředu. Au. Neskákejte z velký výšky, co? Já řeknu Batman. No, ještě si dáme poslední skok a tím to asi končíme. Yes. Bum, takže čau. No tak dobrá, ještě něco. Au. OK, teď už fakt končíme, že čau lidi.